ze sportu, Martine, jak nepříjemný je začít sezónu porážkou 4-0 na vysokou? Tak určitě, chtěli jsme tady uspět z Plzní, že jo, to se nám samozřejmě nepovedlo, ale z druhé strany je to první kolo, všechno je před náma a akorát, že nepříjemný ten výsledek bylo 4-0, i když z druhé strany prohrát 1-0 nebo 4-0 je to samý, no. Jste do toho zápasu vstoupili docela slušně, 5-6 minut se ta hra odbývala před brankou Viktorie, tak čím si vysvětlil to, že se nám ta hra potom tak hrubě rozpadla? Tak Plzeň má výborný přechod, ještě roku dobré proti útoku jako do breaku a si dařil některým chvílem a tam nás přečistovala a to byly lepší situace. No, pak samozřejmě závar, že tam měl několik standardních situací a pak se to padlo gól, no, takže to bylo možná se docela snažilo. No. Tam u té bránky na 2-0, tam vám vlastně utek Kamenčík, tak berete to na sebe, nebo jestli tam můžete napsat tu situaci, kde se tam stala chyba? Tam byl vlastně souboj se s Bespou a tam jsem vydrazil ten míč, já jsem byl jako na půl cesty, vypadalo to, že to možná stěhnul a to stačilo píchnout, no tam samozřejmě už faul byl nějak těžký, protože on obíhal z druhé strany a samozřejmě musel to řešit určitě líp, no měl jsem prostě ten souboj zkusit. Ještě musím mě otázka, jaký dojem na vás Plzeň dělá dneska? To je jiný tým než loni. Tak loni, co si vzpomínám, jsme tady hráli vlastně na jaře a ještě s Příbramí a samozřejmě tam byli pod nějakým asi větším tlakem, no tam se jim moc nedařilo, teď hráli jakoby uvolněnějc a ty góly určitě pomohly jako k tomu výkonu. Čotek, já bych se chtěl zeptat, jestli může být důvodem té prohry i jistá nesehranost s Michalem Bezpalcem v nové stoperské dvojici, jestli ještě nějaké mechanismy nefungovaly. Děkuji. Tak já si myslím, že jsme sehrali společně na soustředění do zápasu, ale samozřejmě jako ještě jich není až tolik, aby se hrál všechno automaticky, že jo, ale všechno ještě před námi a samozřejmě některé situace jsme tam neřešili dobře. Příští zápas vás čeká se obtížný soupeř v Teplice, tak co do té doby je důležité nejvíc změnit, zlepšit, aby se vydavil lepší výsledek? Tak určitě trenér se podívá na zápas, rozeberem to vlastně všichni u videa. Myslím, že se stále vezmeme po naučení a příští zápas bude lepší. No. Protože Sport.cz, jak moc byl dneska cítit Michal Krmenčík a je na něm vidět, že teď nabral tu formu, dneska vlastně měl 1+2, ale co říct, ještě možná k tomu jeho nafilmovaným pádu, který tam rozhodčí ocenil žlutou kartu na začátku. Co se týká toho nafilmování, musím se nějak lepšímu na tohle, ale určitě jako nehrál špatný zápas, ale myslím si, že jsme mu tomu pomohli sami.